Tak ahoj, já jsem Honza Černý, kdo mě nezná, tak na různých těch internetech funguje pod nickem Chemix nebo Enchemix podle toho, co bylo volného. Chci se zeptat, chcete představovat věc, která se jmenuje Human, znáte někdo Human? On je teda hodně jako známý spíš jako ve frontendovém světě, pár roků tady je. Human je z takový té generace těch aplikací kolem toho Node.js, Node světa, JS světa, Bower, Human, tak nějak všichni vznikali úplně postupně. Human zapadá do kategorie, pojďme to automatizovat, tu věc děláme pravidelně. Je to nástroj na generování kódu. Existuje nějakých třeba tisíce bajonů, jako nějakých generátorů, všichni jsou JavaScriptový, až nevím, jestli všechny jsou na JavaScriptový, ale jako většina z nich je JavaScriptový, pár je tam i se na Symfony, na Laravel, ale jenom jeden tam je Prometheus. A vytvořil jsem ho, protože jsem si chtěl zautomatizovat takový to pokaždý, když začínám nový projekt, tak jak je ten příkaz? Composer, create, project, nezera, sandbox, nete, něco. A de facto mi to akorát zduplikovalo ten obsah, který byl v tom repozitáři. To se bavíme o nějakém tom web project, a nebo se bavíme o tom sandboxu. Problém byl toho, že já jsem sandbox otevřel a začal promazávat ty věci, které tam nechci. Takže jako já dělám něco, aby mi automaticky vygeneroval na něco a potom tam stejně musím manuálně jít a odmazat něco, co tam mi vygenerovalo něco, co tam nechci. Tak to je jako divný. Takže jsem se nad tím zamyslel a říkal jsem si, nemá smysl programovat něco úplně nového od začátku, použít na to něco, co už existuje. A to něco, to je právě Human. Pokud znáte Grunt, Root, Gal, jedním podobné věci, tak víte, že musíte instalovat přes Netoma. Tomu, abyste mohli instalovat, na tom musíte mít nainstalovaný Node.js, tak doufám, že tohle to všichni tak nějak víme, pokud nevíme, tak je to dobrý to vědět. A Human nainstalujete jednoduše. Tadyhle je takový jako nebudeme install minus g, je ypsilon-o. Tím nainstalujete do globálního sloupu jako Humana a pak je potřeba nainstalovat tenhle ten generátor nete. Ten nainstalujete snadno, install minus g, generátor nete. Co se stane? Do nějakého toho Node.js prostoru se nainstalují tyhle dva balíčky a vy potom kdekoliv jste, tak můžete zadat jenom jo, nezera, neta. To je hlavní generátor, takový aplikační. A on se vás jako zeptá, on vás uvítá, ahoj, já jsem human generátor pro Netter Framework, je to úžasný a teď mám pro tebe pár otázek. První otázka nevím, jestli tady přečíst, ale je to, jestli chcete potom na konci nainstalovat pouze v závislosti. Defaultní odpověď je ano. A pak je tam několik dalších otázek. Chcete nainstalovat adminera, tak já ho jako většinou nepotřebuji, tak řeknu jako, že nechci. Pak chcete používat base presenter, tak to je občas base presenter používat chci, občas base presenter používat nechci, takže defaultní volba myslím, že je yes. Pak je tam taková věc, jako každá aplikace jsem, nebo každá 80% aplikací si chtěl automaticky překovat MySQL databáze. Takže jsem tam předal otázku, chceš rovnou vytvořit takovýto prostředí pro to, aby si se mohl připojit pomocí Netter Database databáze. Zase pokud vyplníte je, ono se vás zeptá na nějaký jméno, heslo, jméno, heslo a název databáze. A poslední věc, kterou jsem tam prodělával, tak je, protože poslední nějakou dobu udělám multijazyční weby, tak jsem začal používat Exhibit Translation a přidal jsem tam tuhle možnost. Takže pokud chci vytvořit multijazyčný web, tak mi to automaticky přidá závislosti na Exhibit Translation, vytvoří mi to tam jazykové balíčky už s nějakými předefinovanými datama, kde já už můžu jenom jako začít používat. Tadyhle taková drobná ukázka, než to bude dost dobře, že to je fakt jako takový jako příjemný. Napíšete jo, nete, něco se stane, přivítá vás to a vy si vlastně projdete takový jako tutoriál, jako skoro chceš tam tohle, chci tam tohle, nechci tam tamto, nechci tam tamto, chci tam tamto, paráda. Kde vedle zrovna vytváří tu databázi, nastavím tam nějaký jméno, heslo. Jo, je tam ještě přidaná podpora pro user model, to je taky věc, kterou vlastně pravidelně mážu ze sandboxu, protože většinou je to děláme jenom jednoduché stránky, takže tam ten tuto modelovou věc jako si už o toho nepotřebuju. A trada, mám připravený projekt s tím, co jsem chtěl. Je velký, nemusím nic mazat.
Obecně ta platforma nabízí několik druhů jako otázek, takže jako do budoucna bych tam chtěl přidat nějaké věci. Třeba takhle vypadá ta otázka typu, chcete tam jazyky? Pokud ano, tak teda potom se pomocí mezerníku vybírají, které jazyky tam chcete. Pak tam ještě nějaká možnost generátoru. To je vlastně věcí, kterou já jsem k tomu přišel. Mirek vlastně tady povídal v tom jako taky to automatizování, vygenerování. Když chci prezenter, tak automaticky tomu vygenerovat jak prezenter, tak šablonu. Když chci komponentu, tak tomu chci vygenerovat jak faktory, tak šablonu, tak právě ten PHP soubor. A tohle to bylo vlastně byl můj jako problém, to jsem chtěl vyřešit. Díky tomu jsem se dostal právě k tomu jménovi, zjistil, že on to jako řeší celkem jako fajn, že tomu rozumím a že v tom jako jsem schopen udělat nějaké jednoduché věci. Takže tam jsou přidané dva takové jako hodně jednoduché subgenerátory. První subgenerátor je presenter. Ve stylu napíšete jo.net.presenter a název toho presenteru a on vytvoří přesně šablonu, ten presenterový formulář, ten presenterový soubor. Problém je, že to nemá konfiguraci jako předchozí jako řešení, takže tadyhle je defaultně daná nějaká adresářová struktura, která vychází právě z toho NetSandboxu, to případně právě z WebProjectu. A druhým subgenerátorem je Unity Component, který stejně jako předchozí generátor generuje tyto dávané tři soubory, šablona, faktory a samostatná třída. Co bych ocenil, a to je takový jako pěkný, protože tam je vlastně nějaký seznam generátorů, můžete mě vyhledávat a my jsou zařazeni podle hvězdiček. Já tam zatím asi jenom 8 hvězdiček, tak kdyby každý dal hvězdičku, tak prostě dostane jako nahoru do potřeby. Díky. A dostane se to do povědomí, že jo. Tam je třeba problém, že v JavaScriptovém světě existuje framework, který se jmenuje Marionette, a oni mají ten vyhledávač napsaný tak nějak, že to je jedno, kde to nete se objevuje. Takže Marionette, když zadáte nete, tak vypadne jako první. Tak to bylo fajn, kdyby jsme zadali nete a vypadlo nete. Oni mají 4000 hvězdiček, tak to že bude jako těžký. Kdybyste měli cokoliv na mě nějaký dotazy, tak mám nějaké jako blogy, kam se snažím psát nějaké své poznámky, plus na nějaký Twitter. Chci se zeptat, nějaký takovýhle jako generování kódu, nebo líbí se vám to jako, nebo jako si říkáte, to je úplně nesmysl. Že se právě třeba líbí, protože já jako tím automatizuju to, co dělám jako dokola jako opičák, že? Takže prostě tohle je pro mě směr, kterým bych chtěl. Zároveň jako ten moment pro mě představuje takovou tu cestu, jak tam generovat třeba extension. Já třeba nete používal zatím jako bez extension, jako nepíšu si vlastně extension, ale věřím tomu jako to, že pokud by tady někdo mezi váma byl, který extension píše, tak bychom společně dohromady dokázali generovat nějaký jako postup, OK, zadej název té extension, má už podporovat něco a podobné věci. A chtěl bych jako do budoucna jako to sehnat nějaké jako lidi, kteří by s tímhle tím už pomohli, ať nápadově, jako co tam jako běžně jako opakuju, nebo i jako kódově, že třeba tam přidat nějakou možnost optional a podobně. Protože v tuhle chvíli to neumí třeba moduly, takže je tam potřeba nějakým způsobem vydefinovat, OK, chci používat moduly a mám takovouhle adresářovou strukturu a podobně. Takže jako, pokud by to někoho tohle zajímalo a máte prostě jednou měsíčně hodinu čas, kdy jsme se tomu mohli jako třeba po Skypeu věnovat, budu se otevřený a budu dát. Někdo nějaký otázky, dotazy? Prosím. Je to použitelné jenom s novým projektem. Jak se to vezme? Jo, ne. Do starého projektu se to dá dostat tak, tam existuje nějaký soubor, který se jmenuje video.rc, který když dáš do tu soubor projektu a dostaneš mi nějaké jako cesty, tak můžeš právě začít používat v rámci jako svého staršího projektu. Prosím. Na dokumentaci to není proto, že to pro mě nebyla zatím priorita. Pokud to je jako pro tebe jako zajímavý, tak mi napiš, kde tam píšu a tam přidám, píšu tam tuhle věc. A, jak říkám, ty adresářové struktury jsou tam teď jako hardcodovaný a je jako dobrá myšlenka dát to do nějaké konfigurace, ale jakož pro mě to bylo takový pro ty začáteční, jak jim usnadnit tu cestu k tomu rychlému sandboxu,
bez toho všeho okolo. Takže pro mě třeba já, kdybych udělal jednoduchý workshop, tak jim ukážu spíš tu danskou cestu, protože mi to přijde tak jako hezčí, rychlejší. Jasně. Já říkám, ta komponenta bohužel jako je teďka hardcoreovaná těma adresářem, jestli to tam jsou. Jsou. Je to spíše jako to, je dobrý, jak ten nástroj jako umět používat, no, že určitě jako to na dokumentaci, jako jak to věc jako používat, pěkně zapracovat. Tak já jsem tady neřešil prezentery a nějaký komponenty, ale používáme to, že abych měl na backendu i na frontendu stejný soubory pro modely, tak používám generování vlastně zmodifikovaných 13 mapovacích souborů. Budu dělat hlavou, jakože nesmí, ale vůbec se. No, takže mám model, v něm popíšu, jaký jsou tam property, jakého je to datového typu. Aha. A mám to napsaný generátor, který tohle to vezme, připraví mi z toho přečte ten popis a mám k tomu laté šablonu pro PHP model a laté šablonu pro JavaScript, že používáme XDSL. Takže díky tomuhle jsem schopný držet konzistentně obě dvě třídy, i když jdu každou modifikuji jenom zdroják a předpíšu předměnou úplně. Jako XDSL jako jsem dlouho neviděl, jako nedělal tím, ale že jako tyhle ty věci asi nám chceš jako řešit nějakým způsobem automatizovaně a dávám to smysl. Jo, jde o to, že mám uživatele, mám jméno, e-mail, potřebuji tam funkci přidat nějaký datum narození, tak to přidám na jednom jediném místě a mám to jak na tom modelu. Jasně. Na backendu a všichni všech popisků, překladů. A to máte, používáte nějaký vlastní řešení, nějaký symfony konzole nebo úplně něco jiného? No. Nějaký skript, který to vybírali. Celý router. Jasně. Mně právě se líbí jako na tom, že když jsem jako s tím začínal, tak právě jako je tam nějakých těch třeba 5000 jako balíčků, tak reálně použitelných je z toho třeba 50, a na těch 50 se člověk jako naučí, jak ta architektura je tam jako vymyšlená nastavená, a de facto jako proto tyhle ty věci jsem měl opravdu jako za dvě hodiny večer. Takže díky tomu, jak jsem říkal, jo, tohle mě baví, tímhle tím by se dalo jako ušetřit spoustu jako času. No. A díky možnosti těch možností je tam jako celkem dost. No. Takže jako jak říkám, pokud to někoho zajímá, tak jako člověk tu chvíli, tak jsem hlava otevřená a tak nějak to budu dál, když to nějakým způsobem jako potáhne do něco, kde je všechno jiné člověka. Tak jo, tak díky moc a poprosím dalšího člověka nadat na to. Prosím. To je slido. Jo, slido. No to je hlavně internet, že? Takže to je komplikovnější. Já to zapomínám, jak mám tam se slido. Máš pravdu. Upload 12 je počet hodů.
Jo, tak já na telefonu to vypadá úplně že se to dostane k nějakým sandboxu. Simpliáci mají takový ty generátory právě jako přímo v konzoli. Že tam se někde dělat bandy a entity a ještě nějaký, mají tam asi 8 generátorů. A oni to mají prostě jako sandboxu. Protože oni to mají prostě součástí toho frameworku, že? Tak on má ten generátor simpliácky prostě jako core, prostě jako tohle to je většinou aplikace. To je součástí. No, ale tam ten příkaz symfony, že? To znamená, jako, že ty se ptáš na otázku, jestli něco z nich nějaký netegenerál. Ne, to nemá nic společného s tím symfony, co se stavuješ. To je přímo Apple Mono Console, ten skript, který ti použití server a další takové věci, aha. Tak tam je mimo jiné prostě generál. Jo. No právě, a jak už my nechceme jako tady používat tu Symfony konzoli, je strašně super. Takže bychom si tam pojedat nějakou jinou technologii, aby jsme jako rozhodně pravdí, že nemáme vlastní konzoli. To já si myslím, jako, že půlka z nás jako používá Symfony konzola, nemá s tím problém, jako díky jako kdyby konzola. Já bych jako neopušel ten rybník, jako bude tak jako human, prostě jako human můžeš použít to generování a to je... Ale nevím, když to vydobí, když si dát do sandboxu jako Symfony konzoli, že jo? Jako dobré věci. Ale to jako v sandboxu nepotřebuje, že jo? Tady přes toho humana se tam klidně dá dostat. Ale tam než o to, jako, že prostě ten sandbox, ten jako repozitář, který existuje, tak já ho pocítím jako tak, že to by měl být jako to čistý, jako to čistý. Ne to vše měnící. Protože pak to bude takhle velký a začáteční, který když tomu přijde, tak prostě nám bude koukat, jak se hodnou. Tak jako něco takového tam je, ale nikdo to nepoužívá. Jako je víc a má nějaký lepší, že sandbox. No právě. OK, a používáš to? Ne, já se v tom jo, já používám si to. Čak, v tom jo. Jo, samozřejmě, jako, nebo to užívám ten Renete, a tam se to generátor a říct si, co tam je. A tohle je věc, jako, no jasně. Tam jenom jako, já ti jenom tomu řeknu, jako když se koupíš do changelogu, tak bylo to tak jako tak nějak je, na začátku to bylo totálně basic, prostě sample, spuštění, a vlastně jako každou tu iterací jsem se tam začal ptát na něco jiného a začal jsem tam předávat ty věci, takže třeba za nějakou dobu, jako tady prostě ty otázky přibydu, chci něco mít ven, směs a máš tam jako další kontrol otázky, anebo ne? No, nebude, protože to nemá nic společného. Proč to mají simpliáci? Protože to mají jedna a jediná. Tam by bylo, že tohle ty dobré státky z to prostě já bych se vytával sandbox jako té, kdyby to nemělo smysl. Tam má to zásadní problém, že něco si musíš naučit. To není se taky no, tak jako to se tam má. Řešíš případný podbraj, nebo řešíš souboje, pokud netrefím název a už existuje. Opravdě nevím. Tam je nějaká věc typu jako přepisování, nahrajte mi to odsaď tam a myslím, že tam používám jako save před jako nahrání, takže pokud ten soubor existuje, tak se tě to zeptá, jestli chceš overwrite. No, jo, já jsem to testoval, jo, je to tam, zeptá se to. Zkoušel si koukat do světla, jak u nás čítal, jsme se počkejme, že mám mail, to je otázka, který předchozí. Tak jo, pokud už nejsou žádné další otázky, tak díky.